tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív, tak to je jenom taková technická poznámka a, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost, všechny a, vlastně popisky najdete nebo odkazy najdete v popisku videa a Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět, pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i na Amazonu nebo iTunes. A je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem a y, já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak uh, musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má, nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete Tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí a nenasytnost a lakota, která Ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu. A ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout. A ta rada zvnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. Srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Tak konečně se to zaostřilo <laughs> a podíváme se na to, co vás čeká během letních měsíců. Takže váhy, váhy, váhy. Je tady nějaké vynucené setkání. Vynucené, že až příliš tlačím na pilu a je tu také i nějaká vynucená cesta a je to jenom proto, že vlastně se chcete od něčeho odpoutat, možná od někoho v té každodenní realitě. A na druhou stranu Tohle to můžete udělat jenom proto, že nad vámi ještě někdo bdí nebo že vás někdo ještě nějakým způsobem podporuje. Když se dívám, z čeho vy můžete získat pro změnu sílu, tak je to z radosti, ale také ze schopnosti zpracovat věci ještě večer předtím, než usnete. To znamená, že myšlenky nebudete odhánět, ale že si je dovolíte pocítit, že si je dovolíte pocítit i na té fyzické, tělesné. A rovině. A co se týká toho vynuceného setkání, tak mně přijde, že můžete vstoupit do nějaké společnosti nebo do nějaké rodiny, kde ale nebudete působit dvakrát Řekněme pozitivně. Ne, že byste tam ten záměr neměli, ale zkrátka vaše energie se budou třískat s energiemi té rodiny. Zaplať pámbu je tam někdo, kdo to vyrovnává a kdo to rozpouští. Protože se tady ukazuje totiž na nesourodý, milenenský, přátelský, manželský pár, kde jeden vyvažuje tu těkavou energii toho partnera, který tam vlastně vnáší ten nesoulad. A já se ptám, co se stane, až to ten člověk přestane dělat. Až přestane uhlazovat chování toho druhého člověka. Jo? Co se stane? Asi se uvolní nějaké emoce, vidíte. Asi se bude muset někdo potom taky ohradit. No a zdá se, že si máte v červenci dávat pozor na svůj jazyk. Řeknu to takhle. Pokud, chodíme ještě to vnímáte, že vy uhlazujete po partnerovi, možná byste měli přestat dělat takové to uhlazování jeho hrubosti, ať se ukáže, jaký je, ať to vyvolá, co to vyvolá. A ona se ta situace jako rozčísne. Jo, vy si můžete dovolit být radostní a on si může být dovolený, on si může dovolit být naštvaný. A ty energie mohou vedle sebe být, tím taky můžete získat nějakou sílu. Jako proč vyplácávat svoji energii na to, abych uhlazoval po někom to, co říká? Nemusím. Já jinak mu vlastně nedovolím se poučit ze svých vlastních chyb. Jo? Ať si pěkně vylíže svoje důsledky. No. Když se podíváme na srpen, tak se to točí kolem domu, kolem nedostatku financí. Kolem plánů s tím domem možná někdo zvažuje prodej domu za účelem získání nějakých peněz, ale v tom krátkodobém horizontu tady určitě není nějaký zisk, i když je vidět, že se s tou situací dá vyrovnat, dá se s, v ní zaujmout nějaké stanovisko, které bude nakonec vítězné, ale je tady ještě neochuta toho druhého ten dům prodat, nebo ten byt prodat, nebo se přestěhovat, nebo cokoliv. Je tady určitá rozmrzlost na straně partnera, protože on je tam šťastný, on tam jako chce být. A pokud jste sami, tak pak by to představovalo to, že vlastně víte, co máte udělat, ale vlastně jste v tom zaseknutý, protože se tam více méně cítíte dobře, ale prodej by mohlo být vlastně krok, který vám vyřeší nějaké finanční těžkosti, které tu jsou. Ale na druhou stranu to máme obklopené tím možným vítězstvím. Jenom by to nebylo tak rychlé, vlastně, jak čekáte. Hmm. Nevím, proč chodí mi tady jako slovo teploměr. Je docela dost možné, že u někoho z vás může dojít nějakým zdravotním potížím nebo ke zvýšení tlaku, nebo je tam něco se zvýšením teploty nebo zvýšením tlaku. Možná, že ten tlak je daný tou situací. A teď tady máme toho Gehaniela, co znamená můj vnitřní pocit, fyzický, může určit to, jestli se ze mě vyvalí nějaké emoce nebo ne. Hmm. No, dívám se na to, je velmi zajímavé, že na ty letní měsíce tady máme takovouhle zimní kartu, jo, kde pan Rohlíček jde s paní Rohlíčkovou, sype se na ně sníh, je hluboký mráz a jdou jako k hrobu, k předkům. A pan Rohlíček se opírá o hulku, protože nemůže už ani chodit, jak ho bolí noha. Opírá se o paní Rohlíčkovou. Takže otázka je, proč prožíváte toto, a v letním měsíci. Ano, <kly> je to samozřejmě symbolické, ale přijde mi, že ten chlad tam má nějakou svoji hodnotu. Svůj význam. Že ať se to nezdá, je na správném místě. Možná, že obecně ochlazení té situace je vítané. Věž může představovat naše ego. Takže já vlastně rozbourám tu věž, rozbourám svoje ego, přiložím ruce k dílu, tím to udělám. Teprve vlastně, když přiložím ruce k dílu, tak rozbiju to svoje ego. Protože se začnu účastnit té situace. Začnu pro ní něco dělat. Nebudu tam ten, který tam vnáší nesoulad. A vlastně přijmu část své odpovědnosti. Takže vlastně, když se na to naladím, tak vše, všechny ty karty jsou o převzetí odpovědnosti, která je rovnoměrná mezi všemi v té dané situaci. Jakože každý nese kousek té své odpovědnosti, který níst má a to je vlastně tím vítězstvím v té situaci. To je vítězství, že si každý převezme část své odpovědnosti. se podíváme na karty jak nahoře, tak dole, tak to nám poví, jak to uchopit duchovně. Krása. Božské tělo, princip nahoře. A přijetí je princip dole, tedy musím všechno akceptovat, všechny formy krásy. A dát si pozor na odsuzování a povrchnost druhých lidí. No a já to spojím s touto kartou, protože tady vidíme páže holí, které je dozdobené. Má nějaké náramky, má košilku z knoflíčky, má novou čepici. Já vlastně chci budovat nějaké zdání. Takže nebudujte zdání, buďte sami sebou. Buďte ve své velikosti a ve své finanční velikosti, ve své duchovní velikosti, ve své profesní velikosti. A neodsuzujte druhé, jak to mají. Přijměte, te, přijměte nejdříve sami sebe. A to je vlastně to ego, které tady brání tomu přijetí. A přijmu ty věci teprve tehdy, když přiložím ruku k dílu. Teprve pak to začne být krásné. Do té doby to bude ošklivé. Já nevím, chodí mi tady pod tou kartou samozřejmě, že i já se můžu stát terčem posměchu. Tak to mějte na zřeteli. Ale uvědomte si, že s tím není potřeba nic dělat. Že to je věc těch druhých. To je jejich vidění světa a já ho nemusím brát na zřetel. Můžu to přijmout, jak to mají ty druzí tvůj život se zbouřil pro tvé nejvyšší dobro, Ono to odkazuje k té věži samozřejmě, která tady a, takhle v prostředku stojí, takže zdá se, že v srpnu se vám tam a, něco přeskládá v tom životě. Proč? Aby se ta situace obrátila ve váš prospěch, i když vy to tak vnímat zajisté nebudete. Před tebou se otevírá scéna bojiště, tu a tam leží ještě živý a sténají bolesti, všude kolem je spousta krve a mrtvých, za co si bojoval. Takže není potřeba bojovat. Proto tady máme to přiložení ruky k dílu, že? A třetí krok, nauč se hospodařit. Ono se to těch financí tady také týkalo. Já myslím, že to je docela jasný. Nicméně, tyto tři kroky jsou takové ty nevyžádané rady, o kterých jsem hovořil na začátku, takže si na ně možná vzpomenete koncem léta. Nevadí. Nechte to pracovat, uvidíte, jak se vám to všechno pospojuje. No a já se budu těšit na viděnou příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál a. Děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.